Anička mi píše, dobrý den, mám dotaz, jak být aktivní při předehře s partnerem. Jaké jsou dobré předehry a jak s ní vlastně vůbec začít? Tak na tohle se podíváme právě v dnešním Sex Café. Přednedávnem jsme se tu bavili na téma českých mužů a toho, jak vlastně čeští muži neumějí předehru. Jo? Tak aby to bylo fér, trošku dneska budu možná střílet do vlastních řád, protože i my ženy se ty důležité triky při předehře musíme učit a většinou nás je neučí ani paní učitelka na škole, ani maminka, ani babička. Takže jako taky těžko získáváme zkušenost, že? Tak já jsem si pro vás, milé ženy, a nejenom pro vás, Aničko, ale i pro všechny ostatní ženy, které to zajímá, připravila dnes několik zásadních triků při předehře a také to, jak ji úspěšně iniciovat třeba rozhovorem s mužem. Abych odpověděla na první otázku, jak být aktivní při předehře, podíváme se do zkušeností s naším nejoblíbenějším kurzem Umění potěšit muže. Já se tam většinou žen ptám, jak si představují mizernou milenku, co jí charakterizuje. No a když se na to žen ptám, tak mi odpovídají třeba, že jí bolí hlava, že si to neužívá, že myslí na něco nebo na někoho jiného. Nehýbe se, já tomu říkám, že je taková jako prknózní hodně, jo? Že není příliš jako aktivní ani pohybově, že třeba nevydává zvuky, neprojevuje se příliš vášnivě, ale potom třeba také, že nepoliká nebo nemá ráda anální či orální sex. To vše vlastně ženy definují jako takový vzor mizerné milenky. Jak si myslí, že to vidí muži a jak to vlastně vidí i ženy sami. Z toho vyplývá, že pokud chceme být opravdu aktivní při předehře a působit jako dobré milenky, je k tomu potřeba řada dovedností. Jednou z nich je ovšem věc, o které se moc nemluví, a to je schopnost překonat vlastní stud, protože vždycky musíte začít dělat jako věci, které jste třeba předtím nedělali, a ta bariéra toho překonávání strachu z neznámého, rizika toho, že budeme vypadat trapně a že to celé bude hloupé a že to vlastně ani na toho muže nezabere, ta bariéra tady je a je poměrně výrazná. Pro každého člověka u různých aktivit různá, ale vždycky se přes ní nějakým způsobem musíme začít dostávat. No, další dovednosti dobré milenky při předehře jsou například svádivý oční kontakt, schopnost se naladit mentálně, umět v sobě aktivovat tu, která umí, a vědět, za co a kdy vzít, jak při masáži penisu, tak potom třeba i ty hmaty na penisu prokládat dalšími desítkami různých orálních triků. To vše samozřejmě nemám šanci vás tady naučit, Aničko, ani vás ostatní za 5 minut. Proto děláme opravdu exkluzivní dvoudenní seminář, kde se všechny tyhle ty věci učíte dopodrobna, i si je zkoušíte na pomůckách, i máte možnost o tom komunikovat z různých úhlů pohledu, abyste se dozvěděli co nejvíc možností pro to, jak vy vnímáte vlastní vzrušení, jak vy jako ženy přistupujete k mužům. Tohle je všechno strašně důležité, protože vlastně ten kurz Umění potěšit muže není jenom o těch mužích, ale je i o tom, aby my jsme se v té roli dobré milenky cítili příjemně, uvolněně a aby jsme skrze to spojení se sebou samotnými se spojovali s muži. Protože když se nespojíte sami se sebou, tak ten kontakt s mužem vždycky bude takový povrchní a vždycky to na něj bude působit tak trochu odtažitě. Samozřejmě se na kurzu Umění potěšit muže učíte i pracovat s vlastním studem, což je klíčová dovednost. O to tam máme sérii různých cvičení, které děláme ve skupině krůček po krůčku, a vždycky, když někdo třeba má nějaký problém nebo obtíž, tak se to cvičení trochu upraví. Takže díky tomu dvoudennímu, já si troufám opravdu říct po těch 10letých zkušenostech s tímto kurzem, transformačnímu kurzu a i vlastně extrémně terapeutickému kurzu v tom, co nám vlastně chybí v průběhu dospívání v rámci sexuální edukace a v rámci možná i lásky k mužům pro nás, pro ženy, tak v tomhle dvoudenním kurzu se velice rychle přesunete z fáze
něco mi chybí, nejsem si úplně jistá, nevím jak na to, do fáze, aha, takhle to můžu dělat. Když se na to budu trošku soustředit, tak už to umím. A ten posun je tak výrazný, že většina žen opravdu vnímá i změnu vevnitř a nese si tu změnu do vztahu. Potom samozřejmě i muži rádi něco zažijí, něco se naučí, co můžou potom vrátit těm ženám ve vztahu zase zpět. Proto vám tento kurz vřele, Aničko, doporučuji jako takový startovací moment. No a pokud se přeci jenom dost stydíte, určitě můžete čerpat i z našich online kurzů. Doporučuji vám v tomto tématu konkrétně dva kurzy. Moderní gejša, triky a předehra, to je jeden kurz. A druhý kurz, masáž penisu. Z obou těchto kurzů můžete čerpat řadu různých technik, různých podkladů právě k tomu, jak dělat předehru, jakým způsobem zaktivovat i ty oční kontakty, i tu hravost s mužem a jakým způsobem třeba se může dotýkat tak, jak to nikdy nezažil. No a v dnešním vysílání jsem si pro vás připravila několik úžasných triků na to, jak vlastně muže zapojit během první komunikace, jak ho začít svádět v rámci povídání si a jakým způsobem mu dopřát pocit toho, že je výjimečný a úžasný a zároveň ho směřovat k erotickým aktivitám slovy, myšlenkami. Tímhletím jemným zapínáním toho svádivého jiskření mezi námi. Tohle se hodí samozřejmě i v dlouhodobém vztahu a já věřím, že vás to bude inspirovat. Řekneme si několik konkrétních příkladů, jak postavit věty, které vedou k tomuto cíli a jsou výzvou pro muže, tak aby muž mohl přijít a vstoupit do toho prostoru, který my vytvoříme jako vítěz. A aby vlastně vnímal, že jsme my iniciovali předehru, že my jsme s ní začali, že my vlastně ho vyzýváme, že my ho vlastně svádíme a lákáme. Tohle je docela důležité umění, docela důležitá dovednost dobré milenky a já vám k ní za chvíličku něco řeknu. Dovíte se to na našich stránkách www.sex-cafe.cz. Po registraci se na celé video můžete podívat v plné verzi a můžete přispět i na podporu tohoto vzdělávacího programu 99 korunami na 2 měsíce, což si myslím, že vás rozhodně nezrujnuje a naší akademii to pomůže dále provozovat tento server, ať už zde na YouTube, tak samozřejmě na našich stránkách www.sex-cafe.cz. Já věřím, že se v našem Sex Café budeme setkávat nejenom takhle přes video, ale v brzké době i osobně na různých setkáních, která plánuji se všemi z vás, kdo se teď díváte, takže těším se na osobní setkání. Pokud se nebudete dál dívat, tak příští čtvrtek zase na viděnou s dalšími tipy pro váš erotický život a s těmi ostatními z vás, kteří nás sledují už přes 180 tisíc minut měsíčně, s těmi z vás, kteří pravidelně odebírají náš kanál a je vás teď více než 2200, za což děkuji, tak s vámi se všemi se pojďme podívat na plnou verzi našeho kafe a na ty tipy, které pro vás teď mám v rámci ženské intimní komunikace.